když do života vchází. 15:30 neboli 15:30, máme 12. prosince, posloucháte Český rozhlas Plzeň. Prostě už se nám ten Ježíšek trošku blíží, já vás nechci znervózňovat, pokud ještě nemáte žádné dárky. No jestliže jste ještě letos nenapsali Ježíškovi, řekl bych, že je nejvyšší čas. A byla by chyba myslet si, že dopisy píšou jenom děti. Vánoční přání mají i ti starší a nejstarší z nás. Seniori ve stacionáři Domovinka v Plzni psali Ježíškovi dokonce už na konci října. Pečovatelky pak jejich přání pověsily na sociální síť Facebook. Během chvíle se ukázalo, že Ježíšek má na zemi mnoho pomocníků a seniori se tak mají na co těšit. Paní Marie, jaké byly Vánoce, když jste byla malá? Krásný, rodiče byli hodní, měli se rádi a teda nás taky měli rádi, ještě byl bratr, bylo to krásný. Psala jste jako malá holka Ježíškovi? Maminka nás překvapila i bez dopisování. Takže jste nepsala Ježíškovi? Ne, rodiče nám dali, co jsme chtěli. Měli jsme se dobře, než přišly ty nešťastné chvíle. To bylo za války. Ano, tatínka se brali a bylo zlé. No, to jsou krušný vzpomínky. Teď jste mohla napsat Ježíškovi tady v Domovince, napsala jste? No, napsala jsem. Že byste si přála nějaký... No, nějaký na vyšití obrázek a to bych chtěla vyšít sestřice, je hodná, tak teď bych ho chtěla darovat potom vyšitej. Tak uvidíme, jestli vám to Ježíšek splní. To už je ve hvězdách nebeských. Tohle všechno nám lidi poslali. S ředitelkou stacionáře Domovinka Bohumilou Hajšmanovou jsme teď ve skladu. Vy jste ta přání vašich klientů zveřejnili na Facebooku, na sociální síti. Kolegyně zveřejnila album v pátek dopoledne a do pondělka jsem odepsala na Facebooku na 1000 soukromých zpráv. Od těch, kteří chtěli vám dárek nějaký věnovat. Tak. A já jsem si říkala, jestli to takhle půjde do Vánoc, tak už do Vánoc nic neudělám a budu jenom odpovídat a odpovídat. Kolik těch přání nakonec bylo? 25 od našich klientů. Těch dárků je tady ale mnohem víc. Dárků je tedy mnohem víc, takže jsme rozdělovali. Každý ten klient, který si přál jedno přáníčko, místo toho jednoho přáníčka, jich bude mít splněno asi 6 nebo 7. To znamená, když si někdo přál třeba nějaký šátek? Když si někdo přál šátek, tak... Kolik vám jich přišlo těch šátků? Přišlo jich přes 260. Takže naše klientky každá bude mít 3 šátky a ještě jsme poslali do jiného zařízení. Bylo tam nějaké kuriózní přání? Kuriózní přání pro některé lidi bylo, že jeden klient si přál cigarety. Bohužel v tomto věku už si lidi to neodnaučíme, takže i tohle přání bude splněno. Tady vidím nějaké obrázky. Další přáníčko jsme tam měli židličku k pianu, což souvisí s přáníčkem, které jsme plnili během roku. Jeden náš klient dostal piano, takže teď k tomu dostane 2 židličky. Nemusí tam sedět sám u toho piana? Nemusí, ano. Jeden z našich pečovatelů hraje na piano, takže budou hrát vlastně 4ruč. To je ona, ta židlička. Ano, jedna je tady. Tady je kytara, nebo co to je? Ano, další přáníčko byla kytara, takže přišla kytara a přišlo ukulele. Tady někdo z vašich klientů hraje na ukulele? No, nehraje, ale je to pro nás výzva se to naučit. Prý to není složitý, takže... Tak možná paní ředitelka, že bude hrát na ukulele. No, uvidíme. To bude bohatý Ježíšek v Domovince letos. Krásný Ježíšek, už se na to těšíme. Slavnostní předávání dárků tady ve stacionáři Domovinka bude 20. prosince. Z Plzně Lukáš Milota, Český rozhlas. Jsme s vámi i na Plzeňsku. Český rozhlas Plzeň, žijeme tu s vámi.